Ahoj, já jsem Ondřej Honzák z firmy ScooterTuning.cz a dneska bych vám rád ukázal montáž výfuku na Vespu GTS 300. Konkrétně je to ročník 2003 a vejš, takže 2023 a 2024 bude stejný. A budeme montovat tenhle ten super krátký speciální výfuk Series Pordoi, což je od SIP Scooter Shop, takový velice speciální výfuk. A jdeme na to. Takže výfuk vypadá takhle. Když jsem ho rozbalil, tak vlastně na krabici jsem viděl, že to je Technigas, takže prosím, to tenhle konkrétní výfuk vyrábí Technigas, což je španělská firma, takže by to mělo být všechno kvalitní. Výfuk je bez katalyzátoru, je takovýhle zvláštní propletenec, je to takhle vlastně na tom skútru to pak bude, myslím, že takhle. Bude to končit někde na konci toho té podlážky na nohy. V balení není vůbec žádný návod, takže je to trošku takový rébus, ale vlastně tady to oko se přichytí za vlastně tyčku, která drží motor v rámu, a pak tohle druhý oko se přichytí zase za šroub, který drží kyvný rameno vlastně taky ke kartru, a je tam takovýhle mezikus, aby to tam líp padlo. Plus jsou v balení dvě pružinky, které drží vlastně ten svod k tomu tlumiči samotnému. A taky je tam DB Killer, který máme už teda vyndaný. Ten když tak se takhle dává sem, zajišťuje se šroubkem. Já jsem ho rovnou vyndal, protože výfuk tam dávám určitě z toho důvodu, aby ten skútr byl víc slyšet. Což je hlavně prostě v zácpě potřeba. Výfuk je takovýhle prostě design úplně jiný než většina výfuků. Možná se někomu líbí, někomu se nelíbí. Je to prostě jenom lakovaný žáruzdorným lakem. Jsou vlastně přiznaný tam všechny takhle sváry. Je to nerezový a určitě až se udělá nějaký první testovací, tak se to celý jako zabarví do nějakých jako barev, asi to i stmavne, takže uvidíme, co to přesně bude dělat. No a ještě vlastně jedna věc, on ten výfuk je určený spíš na ty starší modely Euro 4, ale bude pasovat i na Euro 5. Jediný rozdíl tam je v tom, že vlastně Euro 4 měly lambdu s tímhle s tím velkým závitem, Euro 5 mají už lambdu s malým závitem, takže budeme použít muset tenhle tu redukci. Ale s touhle redukcí by tím pádem to mělo tam všechno krásně fungovat i na Euro 5 skútrech. Takže uvidíme, jak to tam přesně padne a jestli třeba bude i nějaký výkonový posun k horšímu nebo k lepšímu, to uvidíme. Takže jdeme na montáž. Takže jdeme sundat Origo výfuk, ten vlastně drží takhle na třech šroubech. Plus tady je objímka, co drží výfuk, vlastně tlumič na svodu. Ten taky sundáme. A pak sundáme vlastně svod z hlavy válce. Takže začneme tady těma třema šroubama. Takže to máme tlumič. A teďka bych tadyhle ještě sundal tady ten plastík, aby se tam líp mohlo k tomu svodu. No, teďka si tam pod to musím nějak lehnout a odšroubovat dvě desítky matičky z hlavy. Svod teda jsem si odšrouboval a ještě nám to vlastně celý drží na lambda sondě, takže ještě si to odpojíme z lambda sondy a se dostaneme, jo, potřebujeme klíč. Tady máme svod s katalyzátorem a s lambdou
kterou z toho vyšroubujeme a našroubujeme do nového vejfuku. Takže SWOT máme takhle připravený na montáž s lambdou, takže teď ho tam jdu našroubovat na hlavu válce, což je taková skoro gynekologická práce, ale nějak se s tím musíme poprat, takže jdem na to. Sloužilo nějakou podložku. A ještě teda pak vlastně SWOT s tím tlumičem. Tam je spoj jenom přes pružinky, které tam natáhneme. Hátka taky rovno. To máme, tak už jenom na hlavě a zapojíme lambdu a jdeme nastartovat. Jsem fakt zvědavý na ten zvuk. Vyšlo. Takže montáž výfuku máme za sebou, šlo to tam nakonec celkem v pohodě, museli jsme použít adaptér na lambdu, změřili jsme si to na brzdě, výkon nám to maximální nepřidalo, akorát to bylo trošku vidět v průběhu od nějakých 50 dál, že to mělo třeba tak o půl koně víc, asi jak tam není ten katalyzátor, tak prostě ty výfukové plyny můžou rychleji ven. Graf určitě budete mít někde ve videu, abyste mohli mrknout, ale s nějakýma výkonovými posunama bych u tohle výfuku určitě nepočítal. Dobrý taky je, že nesvítí kontrolka motoru, což se často stává, když se montuje výfuk bez katalyzátoru, tak tady zatím nesvítí. Najeli jsme nějakých asi 6 km na brzdě, takže možná svítit začne, ale zatím nesvítí. A to by tak asi bylo všechno, no. Jako zvuk se mi líbí, myslím si, že zvuk je prostě fakt takový dospělej, dobrý. To taky jsme se pokusili nějak zachytit, takže uslyšíte. A váha samozřejmě nižší, jako několikanásobně oproti tomu originálu. A to by tak asi bylo všechno, co bych k tomu řekl, takže za mě doporučuji. Děkujeme za sledování a mějte se, čau.